6. května se sportovní hala průmyslovky zaplnila roboty. Konal se v ní druhý ročník robotické soutěže JEDOBO. Tentokrát s mezinárodní účastí. Přijelo 17 týmů z Polska. Slovenské týmy se na poslední chvíli omluvili. Snad přijedou příště. Celkem se sešlo 101 týmů s roboty poskládanými z Lega, ale i s vlastní konstrukcí řízenou mikropočítačem. Nejobsaženější disciplínou byly Lego sledovat čáry v kategorii střední školy. V této kategorii se utkalo 33 robotů. Naše škola obsadila krásné 6. a 7. místo. Druhou nejobsazenější disciplínou byly Lego sledovače ze základních škol. V ní soutěžili i kluci z našeho kroužku robotika a CNC hravě. Na třetím místě se umístil náš Lukáš Matuška z Rudice. Další disciplínou byly sledovače řízené mikropočítačem. V kategorii pro veřejnost jezdili ti nejrychlejší roboti. Jednoznačným vítězem se stal speciál postavený v robotik týmu Ostrava. Tento tým patří mezi evropskou špičku. V další části haly bojovali sumo roboti. Úkolem těchto robotů je vytlačit soupeře z ringu. Tato soutěž se konala ve dvou kategoriích, a to Lego sumo a mini sumo, které jsou divácky velmi atraktivní. Mezi roboty Lego sumo ze střední škol vyhrál náš student Marek Winter. Mezi roboty mini sumo jsme také slavili úspěch. Na bednu se dostal Roman Musil, a to na třetí místo. Vrcholem celé akce bylo vyhlášení vítěze Robo Lego Ligy. Tato liga je soutěží středních škol se sledovači čáry postavenými z Lega. Jezdí se po dobu jednoho školního roku na soutěžích po celé České republice. Letos si putovní pohár odvezla obchodní akademie a jazyková škola Přerov. Jsme rádi, že akce proběhla bez větších problémů, a už dnes se těšíme na další ročník.